Nový rok nezačal na Orlickou ústeckých silnicích úplně šťastně. Hrozivě vypadající kolize, kdy v dolní Dobrouči skončil motorista bez řidičského průkazu s vozidlem v řece, se naštěstí obešla bez vážného zranění. Navzdory tomu, že automobil po smyku prorazil kovové zábradlí. Kluská vozovka a nepřiměřená rychlost byly příčinami i další havárie. Ta se stala v Lančkrouně, kde řidič naboural do sloupku svislé dopravní značky a poté do drátěného oplocení jedné z lančkrounských firem. Při této události nedošlo ke zranění osob. U obou nehod bylo vyloučeno ovlivnění alkoholem.